Pohoda, je to vidět. Takže lidi, dneska jsem si zamakal. Pak už jsem byl dost spocený, tak jsem se šel otřít. Nějak jsem v autě vykyt a teďka jsem, akorát já nevím, tomu věnoval, já nevím, 15 minut, 10 minut. A prostě takhle to dopadlo, jo. Takže teď vám jdu ukázat. Sakra, nehořím. Teď vám jdu ukázat, jak to dopadlo, lidi, protože jsem si říkal, že dříví málo na zimu, jo, tak teď mám dříví tolik, jo, tak snad je na tom záběru vidět, kolik mám dříví, jo, takže trošku jsem zamakal dneska, jako on, asi ne tak jako včera, možná stejně, já nevím, bylo to dál, no, bylo to dál, takže teď mám tady takovouhle hromádku dříví. A napadlo mě požádat prostě svý diváky o dar, o motorovou pilu, elektrickou motorovou pilu z Lidlu, takovou tu na baterii s nabíječkou se 4-ampérovou baterkou, jo, tak to by mě jako bodlo jako svině, jo, lidi, takže jestli nějaký diváci jsou jako ochotní se mi složit na takovouhle věc, tak já beru hnedka. Takže čumte na to, tady je ještě tohleto. Potřebuju to řezat a nabíjet tu motorovku nočním proudem. Tamhle jsem to takhle uklidil, jestli to je vidět. Jo, takže potřebuju nabíjet nočním proudem a ta aku motorovka se zdá jako taková, jako dobrá investice, protože já si to dám do té zásuvky, co se mi sepne jenom prostě v noci na ten levný proud a v ní se mi nabijou prostě všechno aku, nářadí, všechno se mi tam nabije, jo, přes noc. Takže budu šetřit i takovýmto způsobem a koukal jsem mikroinverter 300W na počítač na ledničku za 600, se dá koupit, takže jakoby nemělo by být jako nic extrémně finančně nákladného, až na ty baterie teda. Takže teď si konečně zapálím toho jointa znova. To jsem mimochodem našel ve svý boudě. Jsem přijel jednoho dne do svý boudy a tam visela taštička s hulením, tak jsem hulením poctivě zpracoval. Takže asi tak, jo, takže dneska jsem se pověnoval tomuhle tomu. Nevím, jestli to na tom uvidíte, na těch záběrech. Tady jsem byl ráno, že jo. Takže tamhle. Tam jsem se ani nedostal, lidi. Jsem se dostal jenom vlastně trošku zprava, trošku zleva. Pak tady dole, tady jsem to vybral všude už, to je vybraný. Tady to sem se musí vlítnout motorovkou, tam je to moc promotaný a moc těžký. A jinak tady jsem všude vybral, co šlo, byl jsem i v lese, jo, takže i tam, co není vidět, tak tam jsem byl, jo, takže mám to všechno takhle vyzbíraný, mám to uklizený a teď už vlastně si říkám, že teď už potřebuju prostě motorovku, abych mohl ty obrovský stromy jakoby říznout a odníst si je, že jo. Takže jak říkám, kdyby diváci chtěli prostě mi darovat, kdyby diváci chtěli mi darovat motorovku na baterku s nabíječkou, tyjo, z Lidlu, tak já bych byl vděčný jako svině, protože bych tady řádil, abych možná jakoby na oplátku bych možná natočil video, jak tady prostě lítám s motorovkou, že bych tady někam přibyl hřebíkem na strom mobil a natočil bych to. Takže to je k tomuhle. Jinak hada jsem dneska nepotkal, jo, poctivě jsem koukal v lese, jo, poctivě jsem koukal a hada jsem nepotkal. A mám to prostě uklizený, lidi, jo. Lezlo po mně hromady klíšťat, jo, všechno jsem to snad pomet. Ale les mám jako, když se do něj člověk takhle podívá, jo, čumte do lesa, tak prostě tam nejsou někde ty spadaný větve a dá se tam chodit, jo, dá se tím lesem projít. Takže doufám, že mi porostou houby, protože tam houby mám. A nevím, jestli nemám nechat
ty stromy, co jsou v lese, takový ty ospadlý, jo. Takový ty třeba v půlce zlomený a spadlý a opřený někde, tak na tom nespal ten had, jo. A já si říkám lidi, jestli já nemám tomu hadovi prostě tohleto prostředí zachovat, aby on mi tady vychytal všechny ty myši a ty křečky a všechno, co mi tady leze, prostě ty krysy a všechno, aby to ten had pochytal a aby prostě, aby plnil funkci takovýho domácího mazlíčka, ale takovýho predátora, jo, který prostě je takovej prostě jako důležitý, jo. Takže nevím, třeba na ten strom vylez znova, ale mně se nechce moc do jeho území, jo. Ráno, když bylo světlo, tak jsem tam vlez, to jsem tady chodil, jo, protože bylo vidět všude, tak jsem se rozlížel, ale teď večer už jsem nepolezl, protože to byl had tak metr 20 a ten by jako zlomil nohu podle mě už, jo. Kdyby se mi okolo nohy pomotal nebo okolo, že by mě i uškrtil takový had, jo, takže s hadama nechci vůbec bojovat. Co horší, tak je to ten druh, ta úžovka stromová, jo, takže nechci si nasrat svoji úžovku, která tady někde žije, tyjo, na stromech, protože by mě mohla taky pěkně. Takže tak k tomuhle les ještě pročistím, ještě jižní stranu ještě nemám, jo, a tady to mi tady zůstalo, lidi, to jsem jako nedal. Tyjo, to ještě budu muset pokračovat, doufám, že bude pěkně. Pak to přikryju plachtou a motorovkou si v zimě budu vždycky si uříznout kus, jo, prostě, a ten si odnesu dovnitř a ten si stopím. Takže proto chci motorovku na baterku, protože já si ji v noci nabiju a přes den vyběhnu, hříznu si tady prostě, nazbírám si do koše to, co jsem si nařezal, odnesu si to dovnitř, baterku si dám na nabíječku a zase si ji nabiju, tu motorovku, na noční proud. Takže budu se snažit takhle šetřit a snad to všechno uvidíte, no.